Ahoj, tady Pavel Říha, vítejte u dalšího videa Future.digital. Dneska na téma, kde a jak koupit vaše první NFT. Pokud vás zajímá téma NFTček, webu 3.0, metaverzu, virtuálních světů a celkově budoucnosti technologie, přidejte se na můj telegramový kanál Future.digital, Future.digital. A taky dejte odběr mému YouTubeovému kanálu, tady někde dole. To znamená, jak koupit vaše první NFT. Budete potřebovat několik kroků a neděste se, není to tak složitý a projdeme si to technicky krůček po krůčku a jakmile to uděláte jednou, tak už to bude úplně, úplně jednoduchý. To znamená, krok jedna bude založit si Ethereovou peněženku Metamask. Tahle ta peněženka, v ní budete pak skladovat svoje NFTčka a zároveň i kryptoměnu Ethereum, za kterou NFTčka nejčastěji kupujete. To znamená, budeme zakládat peněženku v prvním kroku a v druhém kroku pak do peněženky pošleme nějaké Ethereum. Pokud nemáte, tak si dáme tipy, jak a kde ho koupit. A třetí krok pak už je jít na burzu OpenSea nebo některou z dalších burz a pořídit si svoje první NFT. Takže pojďme se do toho pustit. Jako první si založíme Ethereovou peněženku Metamask. Pokud si chcete založit svoji peněženku, tak jděte na metamask.io. Přesvědčte se, že jste na tom správném webu. Důležitý je vždycky dávat pozor na bezpečnost, takže dávat pozor, co potvrzujete, dávat pozor, jestli chodíte na správné weby a tak dále. A na webu metamask.io si stáhnete rozšíření do prohlížeče. Metamask je vlastně rozšíření do prohlížeče, který vám umožní fungovat na webu 3.0, fungovat s kryptoměnama, fungovat s NFTčkama. Takže pojďme si stáhnout Metamask. Tak, install Metamask for Firefox. Ať máte Chrome nebo Firefox, bude vám to fungovat. Tak, přidám Metamask do prohlížeče. Tak, teď mi vyskočí upozornění, dám přidat. Tak, a tady už vidíte, že mi vyskočila ikonka Metamask. Já jí dám OK, rozumím. A rovnou mi vyskočilo upozornění, abych prostě zahájil instalaci Metamask. Takže pojďme do toho, get started. Pokud už jste Metamask dřív používali, tak tady můžete importovat svoji peněženku do nového prohlížeče. Pokud jste zatím Metamask nikdy nepoužívali, což bude ve většině případů váš případ, tak klikněte na Create Wallet, neboli vytvořit peněženku. Máme tu pár bezpečnostních informací, co Metamask bude a nebude dělat s našimi údaji. To znamená toto potvrdím. Tak, a máme tu heslo. To znamená, vytvoříme svoje vlastní heslo, použijte bezpečné heslo, nepište tam prosím heslo 1, 2, 3. Bezpečnost je v momentě, kdy pracujete s kryptoměnami, opravdu důležitá. Proto vám například tady na videu neukazuju svoji reálnou kryptoměnovou peněženku, ale zakládáme novou, kterou ve výsledku pak nebudu nikdy používat. Tak, tady mi to navrhuje použít bezpečně vygenerované heslo. Já ho klidně použiju. Potvrdím, že jsem si přečet podmínky použití. Vytvářím heslo. Tak, tady máme tipy o bezpečnosti celý Metamask. Takže si to můžeme pustit. Když shrnu, co nám říká tohle video, říká nám, aby jsme si zapsali takzvanou recovery phrase. To je řada několika anglických slov,
který nám umožní přístup do peněženky v případě, že ztratíme počítač, že ztratíme přístupy, kdykoliv můžeme tu peněženku na jakémkoliv počítači, na jakémkoliv zařízení obnovit a nakládat s věcmi, které v peněžence jsou, pokud máme recovery phrase. To znamená, a tady tohle to je velmi důležitý pravidlo, nikdy si to nezapisujte do počítače ani na žádný digitální místo, protože hackři celého světa potom jdou, protože pokud získají tady ty fráze, tady ty slova, tak získají plný přístup do vaší peněženky a ukradou vás. To znamená, to, co potřebujete, je teďka do začátku tuška a papír a reálně si ty slovíčka zapíšete a uchováte na bezpečném místě. Nebo si třeba uděláte 2-3 kopie a uchováte na 2 nebo 3 bezpečných místech, anebo někteří lidé, kteří mají větší majetek právě ve své kryptoměnové peněžence, dokonce si nechávají ty slova vyrazit na kovovou destičku, kterou někam dobře ukryjí. To znamená, to je důležitá věc. Neuchovávat to digitálně, uchovat to v reálném světě, tam hackři nemůžou, a samozřejmě dát pozor, aby k tomu nemohl ani nikdo jiný, žádná jiná nepovolaná osoba. Tak, pojďme to tedy udělat. Tak, tady máme naší backup neboli recovery phrase a nikdy to nikomu neříkejte, nikdy to nikomu neukazujte. Ani když se vás na to bude ptát na internetu někdo, ani když se vás bude ptát samotný MetaMask nebo burza OpenSea, nebo kdokoliv. V momentě, kdy se vás někdo ptá na recovery phrase, tak je to podvod. Tak je to podvodník, který se možná vydává za MetaMask nebo OpenSea nebo kohokoliv jiného. Nikdo by se vás nikdy neměl ptát na tuhletu frázi a pokud ano, je to podvod. Takže nikdy nikomu nezdělejte. Nezdělujte. Já protože si teď zakládám peněženku, kterou nikdy nebudu používat, tak tady odhalím tu frázi takhle na kameru. Jinak bych to nikdy nemohl udělat, protože každý, kdo by koukal na tohle video, by měl přístup do mojí peněženky. Tak. To znamená, tady odhalím tu frázi, ty slova a tady si to zapíšu. Zapíšu si to fyzicky na papír. Tak jo. Tenhle ten papírek je aktuálně můj poklad, který musím dobře uschovat. Dokonce i pokud si s tím jdu zatím jenom hrát, jenom trošičku experimentovat, dejte tomu důležitost. Hlavně si zapamatujte, kam to dáváte. Protože přesně co se stávalo, že lidi si třeba koupili před 10 lety Bitcoin. Když zakládáte bitcoinovou peněženku, je to stejný. Potřebujete takovejhle backup phrase. Jo, takže před 10 lety si koupili Bitcoin, pak, protože tomu nedávali důležitost, protože měl hodnotu pár dolarů, tak to ztratili a dneska možná kvůli tomu přišli o miliony, někteří i o miliardy, protože jednoduše nevědí, kde mají svůj backup phrase. To znamená, potřebujete to mít, protože je to univerzální přístup do vaší peněženky, nehledě na zařízení, jestli se vám porouchá zařízení. Jestli vám někdo ukradne počítač, jestli se pak chcete přihlásit někde jinde. Tohleto je to opravdu důležitý. Nevím, jak víc bych to zdůraznil. Uchovejte to na bezpečném místě, zapamatujte si, kam jste to dali a nikdy to nikomu nezdělujte za žádných podmínek. Tak, a v momentě, kdy to máte obsaný, klikám na další a v tuhletu chvíli a to potřebuju potvrdit, aby MetaMask zkontroloval, že to mám dobře zapsaný. To znamená, mám tam dát jednotlivý fráze ve správném pořadí. Takže já to tu mám napsaný, takže to vím. Tak, potvrdím. Je tu gratulace. Prošel jsem testem, píše mi to, uchovejte
secret recovery phrase safe, to znamená bezpečně, a je to tvoje zodpovědnost. A máme tu tipy na bezpečné uchování, to znamená uchovejte si zálohu na více různých místech, nikdy to s nikým nezdílejte, a dávejte si pozor na phishing, to znamená, nikdo se vás nebude ptát na tuhle tu recovery phrase, nebo je to podvodník. A pokud potřebujete znovu zobrazit recovery phrase, tak můžete to udělat v nastavení pod položkou security. A pokud byste měli pocit, že se děje nějaký podvod, tak kontaktujte podporu. A s tímto řečeno klikám na All Done. Zavírám tady od snů, to mě nezajímá. A jsem ve svý etherový peněžence, ve který vidím, že tady svoji etherovou adresu. Tohleto, když na to kliknu, tak dám kopírovat do schránky a když to vložím třeba sem nahoru, abyste to viděli celý, tak tohleto je moje etherová adresa, kterou jsem právě založil. Můžete si to představit jako číslo bankovního účtu. Získáte jednoduše tak, že tady kliknete, dáte kopírovat do schránky. Tady je, kolik etherů mám aktuálně ve své peněžence. A vidíte, že nulu. Tady mám nějaké možnosti koupit, odeslat, vyměnit za jiný typ tokenu a tak dál. Tady mám svůj účet, zatím mám jeden účet. Můžu vytvořit víc účtů, pak bych měl víc etherových adres. Už to nemusím celý zakládat znova. Jednoduše, když budu chtít vytvořit druhý účet, tak jenom napíšu název, druhý účet, vytvořím druhý účet. A vidíte, že mám druhý účet, který má jinou adresu. Když to zase skopíruju a vložím za to, ať je vidím vedle sebe, a vidíte, že je to jiná adresa. To znamená, v zásadě teďka mám dva účty, tady si mezi nimi můžu přepínat. A první účet, a druhý účet. To znamená, máme MetaMask peněženku. Když teď půjdeme například na OpenSea, což je největší burza na NFTčka, tak skrze peněženku se aktuálně můžeme přihlásit na OpenSea a pak už jenom budeme potřebovat doplňovat nějaký ethery, aby jsme mohli kupovat NFTčka. Takže když si tady kliknu na My Profile, tak mě to řekne, abych se přihlásil právě přes peněženku MetaMask. A kliknu a otevře se mi tady MetaMask notifikace. Zeptá se mě to, jestli se chci přihlásit přes ten svůj první účet nebo přes druhý účet, protože tam teď máme dva. A já se klidně přihlásím přes druhý účet, který jsem se tam vytvořil. To znamená, dám další a propojím to s MetaMaskem. A v tuhletu chvíli jsem přihlášený. Jsem přihlášený, mohl bych si tu editovat fotku, mohl bych si tu editovat název svého účtu, ale jsem přihlášený a můžu si kupovat svoje NFTčka. Jenomže nemám ještě za co. Abyste si mohli koupit nějaké NFT, potřebujete doplnit ethery ve vaší etherové peněžence. Vidíte, že aktuálně jich je to nula. To znamená, co můžete udělat, abyste je doplnili. Buď to můžete tady přímo koupit, kliknout na buy a máte tu několik možností poslat ethery z místa, kde už je máte, pokud používáte například nějakou kryptoměnovou burzu, nebo pokud máte bitcoiny někde na burze, můžete je převíct na ethery a poslat na vaší peněženku jednoduše tím, že naskenujete tenhle QR kód nebo zadáte jako cílovou adresu právě vaší ethereovou adresu. To znamená, to je jedna možnost. Druhá možnost je, že zatím nemáte žádný kryptoměny, chcete koupit. To znamená, kliknete na buy a máte tu dvě možnosti, jak koupit kartou přímo přes MetaMask.
v momentě, kdy třeba tady vyzkoušíme. Transak, tak vidíte, že když na to kliknu, tak se mi otevře možnost koupit v eurech, pokud máte kartu v korunách, mělo by se to převíst. Můžete si vybrat tady, že chcete platit kartou. Samozřejmě vaše banka nesmí zakazovat nějaký kryptotransakce. Některé banky to občas zakazují, to znamená, nejjednodušší, jak to zjistíte, vyzkoušíte, jestli vám to ta karta povolí nebo ne. Případně se zeptáte v bance, případně kdyby vám to nepovolila, můžete zavolat do banky a říct jim, hele, já to chci tady zaplatit, proč to nejde. Ale co doporučuji určitě? Do začátku převíst malou částku, abyste zjistili, jestli to všechno běží, jestli to všechno funguje, a až potom, v momentě, kdy uvidíte tu částku ve svém Metamasku, tak případně převíc nějakou větší. Takže tady to je jeden jednoduchý postup. Další postupy jsou založit si jednoduše účet na nějaké kryptoměnové burze, například na Binance.com, který má rozhraní i v češtině, což je výhodou. To bude fungovat tak, že vás to vyzve k registraci, pak budete muset ověřit svoji totožnost a následně tam budete moct kupovat kryptoměny, a platit kartou nebo skrze bankovní převod a pak je poslat právě na vaší Metamask, na tu adresu, kterou jednoduše získáte tak, že si ji tady skopírujete do schránky a na Binance pak vložíte, až to budete odesílat. V momentě, kdy máte ve svý Metamask peněžence nějaký Ethery, já tu mám furt nulu, ale představme si, že je tam už máme, tak jednoduše už je na čase přihlásit se na OpenSea, to už jsme si ukazovali, a následně si jít vybrat svoje první NFTčko. To znamená, jaký si můžete koupit NFTčko na burze OpenSea. Nejlepší je podívat se tady do rankings ve statistikách a tady máte vlastně nejvíce obchodovaná NFTčka za posledních 7 dnů, nebo jak si nastavíte, nebo to může být za posledních 30 dnů. Nebo taky nejvíce obchodovaná NFTčka všech dob. Tak vidíme, že CryptoPunks je jednička, Artblocks dvojka, Bored Ape Yacht Club trojka. Tak řekněme, že bychom třeba chtěli nějakou fajn opici, i když je pravda, že to byste museli mít připraven hodně Etherů, protože floor price, to znamená cena za nejlevnější opici z téhleté série je 36 Etherů. Tady můžeme dát pryč aukce tím, že dáme jenom buy now a následně tady vidíme nejlevnější opici, která je aktuálně k dispozici. Dělejme chvíli, že si ji chceme koupit, to znamená najedu na ní a klikám na buy now a vidím, že nemám prostředky, že nemám dostatek Ethereum, ale to znamená, musel bych přidat Ethereum, abych si ji mohl koupit. Ale když bych měl, tak tady kliknu na checkout a vyskočí mi tady zase z Metamasku upozornění, který bude zahrnovat tuhle tu samotnou cenu plus poplatek, ale takzvaný gas fee, který je pro tu Ethereum síť, aby běžela. Pokud s tím budu souhlasit s cenou plus poplatkem, ten poplatek se mění v průběhu času podle toho, jak je ta síť zrovna vytížena. Někdy může být hodně velký, někdy je jenom malinký. To znamená, ne vždycky musím s tím poplatkem souhlasit, možná to nechám na později ten nákup, ale když budu souhlasit, tak bych to pak potvrdil, podepsal a opice by zamířila ke mně na účet, pak bych ji viděl tady pod svým profilem jako svoje
první NFTčko a měl bych možnost jí na burze zase prodat a tak dále. Tohleto bylo jenom takový rychlý první seznámení s tím, jak se zhruba postupuje, pokud chcete koupit svoje první NFT na OpenSea. O tom, jak si vybrat správný NFT, jak si dát pozor na některé věci, o tom se budeme bavit do budoucna v dalších videích. Tady jsem vás chtěl províc primárně tím technickým nastavením, abyste měli představu, co přesně obnáší právě nákup prvního NFT po technické stránce. Mějte se krásně, sledujte future.digital, a to na Telegramu. Tam se dostanete tak, že zadáte do prohlížeče future.digital a nasměruje vás to na můj telegramový kanál, kde mluvíme o NFTčkách, o webu 3.0 a o dalších exponenciálních technologiích mnohem víc do hloubky. A zároveň mi dejte odběr tady na YouTube, pokud vám to dávalo smysl. Mějte se fajn a uvidíme se příště. Ahoj.